Takže zdravím vás u našeho vánočního videa a dneska tady máme první pohled na náš adventní kalendář. Omlouvám se, že je to až od 5. dne, ale neměl jsem čas tohle natočit. A jako každý rok teda Wargaming přidává adventní kalendář, kde nám nabízí úžasné nabídky okolo 3000 korun. A proto jsem se rozhodl, že vám teďka se budu snažit každý den ukázat, co v tom balíčku dostanete a jestli jestli má cenu si ten balíček pořizovat. Když jsem dneska otevřel balíček, tak jsem se z toho málem posral. Jako každý rok dostaneme tohle úžasné BTSV v balíčku. V tomhle balíčku teda za 2700 korun dostaneme 27 500 goldů, dále 1 měsíc prémiového účtu a tady tento úžasný tank BTSV. Nevím, jestli je úžasný, když se tady kouknu na ty jeho statistiky, tak má teda 45 mm gunu, je to teda ta normální sovětská 45, která má na AP 51 penetraci, na goldu 84 a na H 23. Na goldu a na AP je stejný damage to 47 a na H 62. Tento tank by měl nabít něco okolo 2,3 sekund a jak se na to teďka tady koukám, tak má podle mě úžasný aiming time, což je 1,7, což teda je hodně hezký, protože zaměříte dřív, než nabijete. Tento tank taky nemá úplně špatný pancíř, má 25 z boku, zepředu i zezadu na věži. Na podvozku má 25 zepředu, 20 z boku a 16 zezadu a má 280 metrů dohled, což můžete podpořit samozřejmě binem nebo optikou. Má teda úžasných 500 koní, což dosahuje krásných 60 km v hodině a celkem rychle se na ně dostanete. Tenhle balíček podle mě nemá šanci uspět u normálního hráče jako já třeba, protože opravdu 2700 korun za tento pitomý tank, který, řeknu pitomý s dovolením, je sice na svém týru není úplně špatný, ale když už teda za to utratím 2700 kaček, tak bych chtěl aspoň nějakého 8čkového prémiáka. Dostanete k tomu sice 27 000 goldů, za což si můžete koupit 2-3 prémiáky 8čkový a navíc krásných 30 dnů prémiového účtu. Ale podle mě je tohle spíš pro nějaké kančmetry, kteří jsou do téhle hry opravdu hodně zažraní a nebo pro nějaké sběratele, které tento tank opravdu chcou. Jinak tenhle balíček, myslím, že už je 3. rokem, furt stejný PTSV, nějaký dny prémiáků a nějaký goldy. Myslím, že dokonce to bylo minulý rok i za 3000 a bylo tam nějakých 30 000 goldů. A myslím, že to taky nemělo nějaký extra velký úspěch. Tohle je teda ode mě asi všechno. Já vám teda děkuji za shlédnutí tohoto videa. Pokud chcete, abych v tomhle točení pokračoval, tak mi to napište do komentáře, případně mě můžete podpořit lajkem nebo odběrem. Pochopím i dislikey a napište mi váš názor teda do komentáře. Já vám teda už děkuji. Budu se snažit tyhle videa vydávat každý den až do Štědrého dne, pokud to teda bude možné, a už nebudu zdržovat a nashledanou.